utkání tolik nevěří a... Jo, jo, tak to byl neskutečný zákrok, který právě teď vytáhl Martin Galia. Pro mě reprezentace vždycky byla nejvíc. Už jako malý, tak jsem si vždycky přál reprezentovat Českou republiku a bral jsem to jako hrdost. Je to taková odměna pro toho sportovce, který vlastně za tu práci, kterou odvádí, tak je oceněný tým, že může reprezentovat svoji zemi. Poslední zápas reprezentační kariéry je prostě poslední. Ti lidi, kteří na mě přijdou, aby prostě věděli, že mě viděli naposled a že zažili něco výjimečného.